Strana 56, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Než se dám do čtení, tak tady vidím tabulku, snídaně, oběd, večeře, Jan Karel Lucka. Tak, co s tím? Aby žáci dodrželi doporučený pitný režim, měli by vypít 2 litry tekutin za den. V tabulce je uvedeno, kolik litrů tekutin vypili ke snídaní, k obědu a k večeři. Tak a teď už tomu rozumím. Takže tady máme tři děti, Jana, Karla, Lucku. Jan u snídaně vypil 0,6 litru, u oběda 0,5 litru a u večeře 0,3 litry obdobně takhle, takže tomu už rozumím a můžu se pustit do Ačka nejméně kolik litrů tekutin by měli Jan, Karel a Lucka v průběhu dne ještě vypít aby dodrželi pitný režim aha takže pitný režim to je dva litry tekutin 2 litry no ale já musím taky zjistit, kolik za ten den vypíjí a potom to porovnat s tímhletím a případně odečíst. Tak, první. J jako Jan. A já bych s dovolením využil tady té tabulky jako zápisu. Přijde mně to velice přehledné. Takže, kdybych chtěl vypočítat Jana, tak mu to takhle sečtu. Takže, když to vemu takhle ze spoda. 3 desetiny plus 5 desetin je 8 desetin. 8 desetin plus 6 je 14 desetin, a to je 1,4 desetiny. Takže porovnávám, takže on by ještě něco měl asi vypít. Takže když to odečteme, 2 bez jedné je 1, ale ještě bez 0,4, takže to je 0,6. Litrů by měl ještě vypít Jan. Jdeme na Karla. Takže zase pitný režim jsou 2 litry a porovnáme ten rozdíl s tím, co vypije Karel. Takže to jsou 4 desetiny a 2. 6 desetin 9 desetin, no ty z toho teda Karlíku moc nevypiješ. Tak, 0,9 litrů, takže ten by ještě měl vypít 1 litr a jednu desetinu litru. Hm? A ludská, tak, tady už vidím, že tohle mi dává dohromady jednu celou a tady ty tři k tomu, takže to už 1,3. Takže ludská 2 litry minus 1,3 litru. Zkuste to sami. Je to něco podobného. Takže takhle je jeden, a teďka od toho jednoho ještě tři desetiny odebrat, takže to je jako 10 bez, bez tří, to je sedm, takže sedm 7. Takže 7 desetin. 0,7 desetin litru. Podíváme se na řešení 6, 1,1, 0,7. Je to tak? Jo. Tak, a teď jdeme na B. Kdy všichni vypili nejvíce tekutin dohromady? Aha takže to zase budu muset uh, sčítat snídaní, oběd a večeři a všichni. Takže to posčítám teďka takhle, jo. No tak to jo. tak to zase, zase využiju tu pěknou tabulku. Tak 0,6 a 0,3 0,9 0,9 a 0,5 takže 9 a 5 je 4 jo, 14, takže 1,4 litru všichni dohromady vypili u snídaně, 0,5 plus 0,2, 0,7, 0,5, no, 1,2. Hele, vidíte, já jsem to tady mohl taky hezky. Tohle to, tohle a tohle mi dává 1 a 0,2 k tomu, 1,2 litrů. Tak a teďka, Tohle to je 0,7, 3 plus 4, a 3 to je 1,1 1, 1, litru. No, tak vypadá to, že u snídaně vypili nejvíce. B, řešení. Mhm, nejvíce na snídaní. Bez van. no počítání desetinných čísel, sčítání a odčítání, není to žádná legrace. Je potřeba si to trošku v hlavě představovat, ale já si myslím, že to pro vás není tak složité a určitě ještě v následujících dalších videích se budeme v téhle té matematické dovednosti zlepšovat.